činoherním klubu v Praze bude od 1. do 7. února hostovat herec Moskevského divadla Sovremeník Oleg Tabakov. V režii Jana Kačera vytvoří hlavní roli v Revizoru. Pane režisére, jak vlastně došlo k tomuto hostování? No tak my pana Olega Tabakova známe dlouho, já jsem ho viděl několikrát, když jsem byl v Moskvě se dívat na divadla. Vždycky se nám líbil a mně se tak už tehdy dávno, bez jakýchkoliv teda reálných a konkrétních věcí, zdálo ohromně zajímavý, kdybych se s ním mohl setkat. A přednedávnem je to asi půl roku, nebo možná rok, těsně po zájezdu Sovremeníku do Československa, on udělil interview divadelním novinám a tam jaksi mezi řeči mluvil o tom, že by rád hrál Chlestakova a vykládal tam velice stručně svoji koncepci této role. A mně se to hrozně líbilo, protože přesně tak jsem si to já představoval. A tak navíc on je na tu roli tělesně velice přesně disponován, protože jaký menší, má takový nosánek do hůry, kulatý obličejček, blondětý vlásky. A přesně uvidíme. Tak já jsem si ho představoval. A tak jsme to tak nosili v hlavě, až nás napadlo, že by možná nebylo tak špatný a ne tak nemožný ho k hostování pozvat. Ano. Potíž ovšem byla v tom, že on tu roli, přestože ji chtěl hrát, tak on ji nikdy nehrál. Takže to znamená, musel pro vás on ji musel nastudovat, to znamená jistě veliký časový zatížení. Ano. On je to herec v Světském svazu velice populární, bohužel u nás známý málo, protože naše kulturní styky jsou mnohem dosti formální, jak víte. Ano, no my jsme mohli vidět ve filmu Vojna a mír, že, kde vytvořil rolu Nikolaje Rostova. To byla poměrně malinká rola. No. No tak jsme mu to nabídli a on o to projevil veliký zájem, což zas nás potěšilo. A netrvalo to ani tak dlouho ku podivu a on přijel. Ano. Teďka u nás týden zkouší, přijel velice dobře připravený, takže práce s ním jde velice jaksi rychle kupředu. Tak se můžeme podívat na zkoušku, že? Алексей Александрович, приходите управлять департаментом. Я натурально смутился. Вышел в халате, говорю, хотел отказаться. Но думаю, дойдет до царя. Да и послужной список тоже, понимаете, и говорю, извольте, извольте, говорю, я принимаю должность. Я принимаю, извольте, я говорю, я принимаю. Но у меня, чтобы уж не-не-не-не-не, уж я, уж у меня ухо востро. Не точно, как прихожу в департамент, как землетрясение, все дрожит, трясется, как лист